Jedu, pojď Čampi. Čampi, raj to zleva. Pojďte, pojď si pro to. A začne, pojďte. Jarouši, jedem. A teď pojď sám. A pojď, a pojď. Dobře, zaber. Ani do toho vápna. Pojaro, využij to, dobře. To je ono, pojďte hrát. Ano, je. Tak jak reažím on do vás, tak musíte vrazit mi do něj. Každý má hráče, tam je. Tome, běž tam Tomáši, běž, tam vlitni do té hlavičky, pojď Tomiku, pojď, pojď Tomáši, pojď, rozběhni se. A jeden, pojďte.